hlídám, neboj. Je to dobrý. Příroda, krajina, viděli jsme ledňáčky, viděli jsme rybáře, prostě nádhera. No. Takhle se to má dělat. Mým národům. Vítě, jen moje, přejte to lodi, šťastné plavky. My jsme dokonce si museli počítat zrozumět lodi. Já myslím, že v dnešním uspěchané, naprosto uspěchané době je plavba po vodě něčím tak uklidňujícím, protože na vodě se vůbec nespěchá. Na vodě je to plyne všechno naprosto v souladu s tou přírodou, v souladu s tou vodou. Takže kdo se ocitne na lodi, tak se mu sklidní ten životní rytmus. A my jsme hrozně rádi, že to můžeme těm lidem ostatním umožnit. Ahoj! Ahoj! Paťův kanál v současné době vede od Otrokovic až do Skalice. Je to 53 km přes 11 plavebních komor. Můžete se nalodit na velké množství plavidel, které tu jsou. Od malých lodiček, které slouží pro krátkodobou maximálně jednodenní výpůjčku, přes obytné lodě, které tady strávíte krásný týden a jste sami svým kapitánem, a až po velké osobní lodě, které jezdí buď pravidelnou plavbu, nebo si je můžete pronajat. Podél Baťova kanálu máme spoustu krásných cyklostezek a je možné zkombinovat dopravu na kole s dopravou na lodi. Dokonce některé lodi jsou vybavené pro přepravu jízdních kol. Je to ideální kombinace k poznávání zdejší krajiny. Toto plavidlo se jmenuje Flora a trup této lodi byl postaven v roce 1897 v Rotterdamu, kde sloužila na dopravu květin na květinových burzách. Když se podíváme na trup, tak na něm vidíme ještě nýty, a pokud jsou nýtované lodě, tak většinou byly postaveny mezi lety 1850 až 1914, takže skutečně plujeme na lodi, která je více než 100 let stará. Plavba po Baťově kanále je skutečně pro každého, protože když si učíte loď, tak vždycky vás naučíme, jak s tou lodí zacházet, jak s tou lodí fungovat. A člověk opravdu nemusí mít žádné potřebné oprávnění, jediné, co musí splnit, tak je přijet, učit si loďku, nechat se proškolit a vyrazit.